Teď by nás tady čekal ten další motiv držby peněz, a to je takzvaný opatrnostní motiv. Takže i ten opatrnostní motiv nám v podstatě bude odpovídat na to, proč vlastně lidé drží u sebe v hotovosti, co má v peněžence, nějaké peníze. A jak jsme si říkali, to množství peněz, které vlastně drží člověk u sebe, to znamená, kolik má v peněžence, tvoří tu naší poptávku po penězích. Takže teď si vysvětlíme opatrnostní motiv. O co v podstatě jde? Představte si člověka, který dostane tadyhle v této době, řekněme, 30 000 korun jako mzdu. Ano? A on v podstatě nějaké ty peníze z těch 30 000 bude držet takzvaného opatrnostního motivu. Co to znamená? Že vlastně on teď v tuto chvíli dostane 30 000 korun, nebo respektive já dostanu 30 000 korun a říkám si, hele, co když se mi náhodou porouchá auto, tak kde na tu opravu vezmu peníze? No tak z těch 30 000 si jakoby takhle dám 10 000 stranou do peněženky. Jo, a teď tam prostě nechám, jo, v té peněžence. A řeknu si, dobře, tak jakoby budu tam držet těch 10 000, budu je mít pořád na očích, takže to znamená, že jakoby o nich budu vědět. A kdyby se mi porouchalo auto, tak šáhnu do té peněženky, že jo, vyndám těch 10 000 a zaplatím opravu. Takže to je vlastně opatrnostní motiv, to znamená, jsem vlastně opatrný. Co kdyby se něco stalo, tak za to budu muset zaplatit. Takže část vlastně těch vydělaných peněz si dám do peněženky a ty tam prostě budu mít. Jo? To znamená, ten opatrnostní motiv může být právě z důvodu třeba poruchy auta. Jo, a může to být cokoliv jiného. Jo, může se mi rozbít lednička. Jo, sporák, cokoliv. Jo? Žijete si, a to je právě jakoby ten, že to je ten opatrnostní motiv. Jo? To znamená, já mám prostě nějaký peníze, ale jako část těch peněz si prostě dávám takhle stranou do té peněženky, jo? Abych je měl prostě ty prachy pořád na očích a říkám si, ne, ty lidi 10 000, jasně, to je to, když se mi poruchá to auto, tak to ty tam prostě musím nechat. Jo? To znamená, ty nemůžu utrácet třeba za jídlo. Jo? Protože za jídlo, to jsme si říkali, to byl ten transakční motiv, to byl ten první. Tohle to jsou prostě prachy, které si tam jakoby nechám. Ano? Žijete si ale jedný podstatný věci. To, když budu držet nějaké peníze z důvodu toho, že by se mi mohlo třeba porouchat auto, tak to vlastně znamená, že já když tam budu mít třeba těch 10 000 peněžence určený na to, že když se mi porouchá to auto, tak vlastně použiju na tu opravu, tak vlastně to auto jako se mi ale porouchat nemusí, že jo? To znamená, že tady jakoby poruše, jo, v tom autě může dojít, ale taky nemusí. To znamená, je tam jakoby určitá pravděpodobnost, že v té poruše dojde, anebo ne. A i s tou pravděpodobností my se tady setkáme. Ano? Takže, pojďme na to. My si to uvedeme na trochu jiném příkladu, než je porucha auta. Jo? Tak, představte si takovou situaci. Jdu po ulici a je strašný horko. Jo? Prostě leje ze mě pot. Jdu po ulici a najednou vidím, že tam stojí zmrzlinář. Říkám si, kruci, dal bych si zmrzlinu. Teď prostě vytáhnu tu peněženku. A říkám si, jasně, zmrzná za 20, ne? Otevřu peněženku a zjistím, že na tu zmrzlinu nemám peníze. To znamená, že to je nějaká ztráta. Ano, protože já prostě nemám peníze na tu zmrzlinu a kdybych tu zmrzlinu si koupil, že jo, tak mi nějako trochu ochladí, to znamená, budu z toho mít jakoby nějaký užitek, navíc zmrzlina mi chutná, že jo, takže je to OK. To znamená, já jakoby, když nemám ty peníze na tu zmrzlinu, tohle tom horkém dnu, tak v podstatě utrpím nějakou ztrátu. Ano, a tomu se říká takzvaná ztráta z důvodu nelikvidity. Ano? Ztráta z důvodu nelikvidity. A tady ta ztráta z důvodu nelikvidity rovná se značí Q. Ano? To je ztráta z důvodu nelikvidity. Jinak řečeno, ta nelikvidita znamená, že prostě nemám ty peníze.
jo? Kdybych tam měl milion hotovosti, tak jsem teda hodně likvidní. Když tam nemám skoro nic, mám tam třeba korunu, tak jsem nelikvidní, jo? Jinak řečeno, když tam prostě nemám ty peníze na tu zmrzlinu, tak utrpím ztrátu, protože si nemůžu tu zmrzlinu dát a chtěl bych strašně moc. Ztrátu z důvodu toho, že nemám peníze, jinak řečeno ztrátu z důvodu nelikvidity. A to se značí Q. Ano? Tak. Ale pojďme v tom našem příběhu dál. Teď si představte, že jo, teda vidím tu zmrzlinu, že jo, je prostě horko. Teď prostě si říkám, jo hele, zmrzlina za 20, dobrý, koupím si. Teď vytahuji ty peníze, jo, nebo respektive tu peněženku. A říkám si, no jo, a mám já tam dost peněz? Nebo nemám? Jo? To znamená, já v podstatě teď si říkám, utrpím já ztrátu z důvodu nelikvidity, jo, nebo ne? S jakou pravděpodobností tu ztrátu utrpím? No to záleží, kolik tam mám peněz. Ale já to teď nevím, protože jsem tu peněženku ještě neotevřel. Jinak řečeno, my se tady ještě musíme zabývat nějakou pravděpodobností. Pravděpodobnost. A ta pravděpodobnost, respektive bude to pravděpodobnost, že utrpím ztrátu z důvodu nelikvidity, a ta pravděpodobnost se značí PR. To tam píšeme. Jo. PR, jo, pravděpodobnost PR. Ale to se ještě něčemu rovná. Ano, F, to je jakoby funkce, jenom jo, takový to obecný slovo. Ale čeho funkce? M, to znamená množství peněz, tyhle ty peněžence, a tyhle ty značky, jo, tomu se říká omega, jo, takhle se to kreslí, jo, ve velkým, tak tomu se říká omega. Otázka je, jakoby, co to pro vás znamená tohleto? PR se rovná funkce M a omega. Tak, jak jsme si říkali, pravděpodobnost, tady ta pravděpodobnost mi v podstatě bude značit, že utrpím tuhletu ztrátu nelikvidity. Když teda tohleto zatím necháme, když ta pravděpodobnost bude 100%, co to třeba může znamenat? No já ty, že prostě vytáhuji tu peněženku a říkám, proboha, já to nemám ani korunu. Tak v tom případě je mi jasný, že si tu zmrzlinu nedám, to znamená tu ztrátu na likvidity, utrpím se 100% pravděpodobností, ne? To kdybych ale, to bylo obráceně, co kdyby ta pravděpodobnost byla nulová, kdy třeba například něco takového může nastat. Protože bych tahu tu peněženku a říkám si, jo, teď já tam většinou nosím 1 milion, že jo. Tak jako, zmrzlina za 20, to je v pohodě. Jo? To znamená, pokud bych tam měl prostě fakt hodně peněz, tak ta pravděpodobnost bude vlastně nulová víceméně. No a 0 krát nějaká ztráta, nebo nějaké číslo, bude 0. No, takže tu ztrátu v podobě té nelikvidity vlastně neutrpím, protože tam mám prostě obrovský balík. No, takže prostě dám 20 za zmrzlinu a budu jí mít. Jo? To je jako by podstata té pravděpodobnosti. A teď už jsme si tak trochu jinak začali, co je tohleto M-ko. To M-ko vlastně je právě to množství peněz v té peněžence. Jinak řečeno, to M-ko je zase ta naše poptávka u penězích, stejně jako to bylo u toho transakčního motivu. Tam se to taky značilo M, že jo? No a teď teda, když máme M a to M-ko poroste, co se bude dít s tou pravděpodobností? To má pravděpodobnost, že utrpím ztrátu z důvodu nelikvidity. Co se teda s tou pravděpodobností bude dít? Poroste, anebo se bude snižovat? Jak jsme říkali, chci tu zmrzlinu. No a to M je množství peněz v té mý peněžence, jak řečilo ta poptávka o penězích. No tak čím víc tam vlastně budu mít víc peněz v té peněžence, tak tím je větší pravděpodobnost, že si budu moct koupit tu zmrzlinu. Že jo? Jinak řečeno, je menší pravděpodobnost, že utrpím tu ztrátu z té nelikvidity. Jo, pokud ztráta z důvodu nelikvidity znamená, že prostě si tu zmrzlinu nebudu moct koupit, tak čím víc peněz má v peněžence, tak ta pravděpodobnost, že si ji nebudu moct koupit, je pochopitelně nižší. Jo? Jak jste říkali, pokud zmrzlina stojí korunu, já tam mám jenom jednu korunu, nebo takhle, zmrzlina stojí 20,
ale já mám v peněžence pouze korunu, jo, tak je asi jasný, že si to jako nekoupím, že jo, a ztráta znali, ta ztráta, nebo ta pravděpodobnost, že utrpím tu ztrátu z důvodu nelikvidity, byla asi vysoká. Pokud tam ale budu mít, jo, třeba tisícovku, jo, to má větší množství peněz v té peněžence, no, tak už si to budu moct koupit, ne, tu zmrzlinu, takže ta pravděpodobnost, že utrpím tu ztrátu z důvodu toho, že si tu zmrzlinu nebudu moct koupit, začne klesat, jo? Tak, co je tohle? Ta omega, to je takzvaná nejistota, ano, nejistota. Tak, co se stane, když ta nejistota poroste? Jo? Co se vlastně bude třeba dít s tou pravděpodobností? Zase s tím PR tadyhle, jo? Co se bude dít? To PR poroste nebo bude klesat? No, nejistota, jo, zase, představte si to tak, že prostě, jo, vidím tu zmrzlinu, vytahuji ty peníze a teď si říká, proboha, kolik já to mám těch peněz, jo, jestli prostě opravdu si nejsem vůbec jistý, znamená ta nejistota, jo, si říkám si, většinu tam proboha nosím jenom 5 korun, znamená, proboha, já si tu zmrzlinu nebudu moc dát, znamená ta nejistota, jakoby, jo, v podstatě jakoby hodně vysoká, protože si říkám, kolik já tam těch peněz mám, ale já většinou tam asi málo, to znamená, jestli jako nejsem jistý, jako budu mít, nebudu mít, jo, takže když ta nejistota je v podstatě jakoby vysoká, to znamená, jak řečeno, když roste, to je ta pravděpodobnost, že utrpím tu ztrátu z důvodu té nelikvidity, jo, respektive ta pravděpodobnost, že tady utrpím tu ztrátu z důvodu nelikvidity, tam je poroste. Jo, takže PR roste. Tak. Takže jsme se posledně dostali k tomu, že to Qčko je ztráta z důvodu nelikvidity, protože mám peníze, ale ta ztráta může nabývat s různou pravděpodobností, to znamená, tu pravděpodobnost ovlivňuje, jinak řečeno, ta pravděpodobnost je funkcí M, množství peněz, jak řečeno, poptávky o penězích a nejistoty. A už došli jsme k tomu, že teda to bylo tak nějak pochopitelný, že když to M roste, to znamená v peněžence mám čím dál tím víc, prostě nosím více a víc peněz, tak ta pravděpodobnost, že si nebudu moct koupit tu zmrzlinu, klesá. Naopak, když roste nejistota, to znamená, mám takový ten, jo, ta nejistota, prostě, že mám ten špatný pocit, že prostě skutečně, jo, si nebudu moct dovolit tu zmrzlinu, tak vlastně čím je ta nejistota větší a větší, tak tím je ta pravděpodobnost, že vlastně si nebudu moct koupit tu zmrzlinu, je taky větší a větší, jo? Takže když roste nejistota, tak je roste ta pravděpodobnost, že si nebudu moct koupit tu zmrzlinu, jak řečeno, roste pravděpodobnost, že utrpím ztrátu z důvodu nelikvidity. Jak řečeno, my v podstatě, když budeme vyjadřovat nějaký náklady v podobě toho opatrnostního motivu, jo? Protože ten opatrnostní motiv jakoby znamená, že bych z nějakého opatrnostního motivu měl držet nějaký peníze v peněžence, abych si mohl po případě koupit tu zmrzlinu. Stejně jako jsem z opatrnostního motivu držel nějaký peníze v peněžence, kdyby se mi náhodou porouchalo auto, jo? To je jedno a to samé. No, v podstatě. Jo, tak vlastně jakoby tu celkovou ztrátu teda určím jak. Když Q je ztráta z důvodu nelikvidity, jo, tak to je prostě nějaká ztráta. No, ale ta ztráta nastává s určitou pravděpodobností, ne? Takže tohleto Q nastane s určitou pravděpodobností, takže to ještě musím vynásobit tím PR. To pravděpodobnosti, takže krát PR. A to je jakoby ten náklad. Jo? To je v podstatě jakoby, když peněžence budu mít míň a míň peněz, jo? To znamená, v této peněžence budu držet míň a míň peněz, je to vlastně znamená, že mám větší pravděpodobnost, že utrpím s nějakou ztrátu a ta ztráta je vyjádřena tím kvéčkem. Jo, to je velikost té ztráty. A ta nastává s určitou pravděpodobností a je to celý závislý na tom, kolik mám peněz v té peněžence. Jak řečeno, je to zase závislý na tom, jaká je ta poptávka o penězích. Jinak řečeno, kolik mám hotovosti. Jak jsme říkali, to je ta poptávka o penězích. Jo? Ale ono, v podstatě ten náklad není jenom tohle. My se musíme teda ukázat, jak vypadá ta rovnice těch celkových nákladů. Jo, z hlediska toho opatrnostního motivu. Takže jdeme na to.
energie, celkové náklady, z hlediska toho opatrnostního motivu, ty se vyjadřují takhle. I, to znamená úroková míra, krát N, to znamená množství peněz. Ty peněženci, jak většinou to M je, tak poptávka o penězích, plus to, co my už jsme tady měli. Plus ta ztráta z důvodu nelikvidity, a tu ztrátu jenom samotnou nepřičítám, že jo? Proč? Protože ještě zatím to PR, protože ta ztráta nastává s určitou pravděpodobností, takže tu ztrátu ještě musím tou pravděpodobností vynásobit, jo? Jak řečeno, pokud ztráta bude třeba 10 a pravděpodobnost, že nastane, bude žádná celá 8, to znamená 80%, bude 10x žádná celá 8, to znamená, můžu utrpět ztrátu 8, jo, třeba 8 korun, jo, řekněme. Jo? Je tu ztrátu vždycky násobím tou pravděpodobností. Jo? Takže to by byla jako ta část, co je to? No, tam je v podstatě o tom, že tohleto M je právě to poptávku penězích, neboli tedy to množství peněz v té peněžence. Ale my jsme si říkali, že předpokládáme, jo, úplně na začátku jsme si říkali, že předpokládáme, že ty peníze rozděluju na tu hotovost, to znamená to, co držím ty peněžence, to znamená tu poptávku penězích a to, co dávám do banky. Když mi právě poroste tohleto M-ko, to znamená budu držet víc a víc peněz, tak vlastně přichází v bance o úrokovou míru. Jo, to znamená, pokud mám stovku a to bych dal do banky, a tam by byla 10% úroková míra, tak oni mi vlastně v té bance, k té stovce, co jsem tam teď dal, tak mi ještě přičtou 10%, to znamená 10% ze stovky, to je 10 korun, takže tam budu mít 110 korun. Jo, a těch 10 korun mi dali navíc, to je ta úroková míra. Takže když já tu stovku nedám, tak vlastně těch 10 korun navíc v podobě těch úroků nedostanu. To znamená, že o těch 10 korun přicházím a to je náklad. Ano, protože ty peníze spíš držím u sebe v peněžence, takže přicházím o ty úroky. No a to, co drží v peněžence, je právě ta poptávka o penězích, jo? Takže když to shrneme, celkové náklady z hlediska toho opatrnostního motivu jsou vlastně ty peníze, co drží v hotovosti, krát úroková míra, protože mi to říká, o kolik úroků vlastně přicházím. Jo? To znamená, pokud tady by byla stovka, to znamená stovku drží v peněžence a úroková míra je žádná celá jedna, to znamená 10%, tak 100x žádná celá jedna je 10 korun. Jo? Takže by to vlastně říká, ty když držíš peněžence stovku, tak přicházíš po 10 korun, takže je to náklad. Plus, ale ještě jde o to, že můžu podle toho, kolik držím zase těch peněz v té peněžence, utrpět nějakou ztrátu nelikvidity, to znamená, že si nebudu moc koupit třeba tu zmrzlinu, jak jsme měli, ale ta ztráta nastává s určitou pravděpodobností. A to je pochopitelně zase náklad. Jo, protože ztráta je něco negativního, tak je náklad. A ta ztráta, pokud bude vyšší 10, tak ještě musím vynásobit pravděpodobnostní se jakou nastane, to znamená, pokud bude teda ztráta 10, tak jsme říkali, pravděpodobnost bude třeba žádná 8, to znamená 80%, nějak teď je 80% pravděpodobnost, že to kvéčko nastane, tak to bude 10x žádná 8, takže 8. Jo, takže takhle se vypočítají celkové náklady z hlediska toho opatrnostního motivu, jo. Takže nezapomenout, že na tom hraje roli nějaký to kvéčko, jo, to znamená ta ztráta z důvodu té nelikvidity. Ano, ztráta z důvodu nelikvidity. A potom nějaká ta pravděpodobnost, tam jsme si ještě říkali, to PR, čím je vlastně ovlivněný. Jo? To PR je vlastně ovlivněný tím M-kem a tou omegou, to má tu nejistotou. Jo? Tak. To by byl ten druhý motiv, to znamená, už jsme probrali transakční a teď i opatrnostní. A ještě nás čeká ten třetí, což je spekulační. Takže jdeme do něj. Tak, spekulační motiv, co to znamená? To podstatě znamená, že ten spekulační motiv vlastně předpokládá, že můžu držet peníze ve dvou podobách. Jednak v hotovosti, a jednak v takzvaných aktivech, ano, aktiva. My tady budeme předpokládat, že ta aktiva jsou akcie. Jak řečeno, akcie je vlastně jakoby cenný papír, ano, akcie, tedy cenný papír, většinou se značí právě CP jako cenný papír.
Jo, a ty cenné papíry pochopitelně můžou být jiné, ano, třeba obligace a podobně. A my budeme předpokládat, jo, u nás v našem případě jo, akcie. Jak řeču vás souhrně, tady můžeme mít víc věcí a souhrně se tomu říká aktiva. Jo? Tak. Hotovost. A tady ty naše akcie. V čem je v pozadí rozdíl? Hotovost, budeme předpokládat, že je vlastně jakoby bezriziková. Jo? Bezriziková. Jo, to znamená, že v podstatě, když ty peníze budu držet u sebe v peněžence, což je právě ta hotovost, já nechci čeho ta poptávka o penězích, no tak, jo, tak v podstatě žádný riziko nepostupuju. Prostě mám je pořád u sebe, mám je pořád pod dohledem, tak je to všechno v klidu, žádný riziko. Ale když investuju ty peníze do akcí, to znamená, nebudu je držet v hotovosti, ale nacpuju všechny do akcí, to znamená těch cenných papírů, tak ty jsou velice rizikové. No, ty jsou velice rizikové. Proč? To vůbec znamená ta akcie. Akcie znamená, že když máte nějakou společnost a ta je vlastně akciovou společností, tak ona vydává cenné papíry, takzvané akcie. To znamená, máte vlastně cenný papír, tam je třeba napsáno 100 korun. To znamená, já přijdu za tou společností a řeknu, hele, dej mi jednu akci. Oni mi dají akci, to znamená ten cenný papír, kde je napsáno 100 a já jim takhle tu 100 dám, to znamená, dám jim peníze. A oni tu 100 můžou v té společnosti na něco použít. Jo? Tak a já mám teď ten celý papír, tu akci, a ta akcie právě říká, že vlastně jsem spolupodílník na té společnosti. Ano? To znamená, že mám na té společnosti nějaký podíl. Proč? Protože mám ten celý papír a já jsem vlastně do té společnosti jako mi nacpal 100. Jo? No ale teď právě u podniku je jaký problém? No, že oni můžou zkrachovat, jo? Jakmile ten podnik zkrachuje, to znamená, prostě zanikne. Tak já mám sice cenný papír, no to je sice hezký, ale ty peníze, co jsem za ten cenný papír dal, tu 100, v životě neuvidím. Mám cenný papír, ale čemu mi je ten cenný papír, který zní na nějakou společnost, nebo je od nějaké společnosti, která už neexistuje, protože zkrachovala. Jo, to znamená, že já jsem tam jakoby dal tu 100, dostal jsem cenný papír, firma zkrachovala, já už ty peníze nikdy neuvidím. Jo, takže ty akcie jsou hodně rizikové, protože ty podniky jako krachují docela často, že jo. Jo, takže když investuju prachy do akcí, tak vlastně postupuju hodně velký riziko. Jo? Tak, co dál? Hotovost. Mám z ní nějaký výnos, když prostě peníze držím u sebe v peněžence? Nemám, ne? Jo? Protože ty peníze se mi v té peněžence jako nezvětšují, že jo, sami o sobě. Prostě když dám do peněženky 30 000, tak tam můžu brát 30 000. Jo? Takže žádný výnos. No, žádný výnos v hotovosti. Ale co akcie? Mám tam nějaký výnos? Mám. Jo, tam určitý výnos je. Ano, u akcie se tomu říká takzvaná dividenda. Ano, dividenda. Dividenda. Jo, když pro nás teda není ani tak podstatný, jak se tomu říká. Jo? Hlavně je, že u těch akcí nějaký výnos je. To znamená, že já pokud jakoby jiná tu 100, oni mi dají prostě ten cenný papír, jo, který mi osvědčuje, že jsem jakoby nějaký spolupodílník na tom podniku, jo, mám právo prostě třeba o něčem rozhodovat a tak dále, tak vlastně, když ten podnik třeba dosáhne zisku, tak prostě ten papír, ta akcie mi říká, dostaneš část z toho zisku. Jo, dostanu část toho zisku a to je ten můj výnos, jo, kterému se říká dividenda. Ano, podstatou pro nás je prostě je, že ty akcie je prostě nějaký výnos. Generujou, jo, prostě přináší nějaký výnos. Hotovost? Ne. Jo? Tak. A opět, jak jsme říkali, tohle ta hotovost je to, co mám v peněžence. Jinak řečeno, to je ta poptávka o penězích. A my si teď musíme říct, co tu hotovost, jakoby, respektive tu poptávku o penězích, ovlivňuje. Tak. Jo, představte si člověka, který má, řekněme, 100. A on si říká, tak kdybych tu 100 dal celou do peněženky, to znamená, bude to hotovost. Ale to znamená, jak řečeno, bude poptávka o penězích ve velikosti 100. Jak mi říkají, ta hotovost je ta poptávka. Jo? Takže když tu 100 dám do hotovosti, co se stane? No tak
Je to bezrizikový, to znamená v klidu, ne? To je pozitivní, ne? Když je to bezrizikový. Ale na druhou stranu nemá to žádný výnos, což je zase negativní. Na druhou stranu tu stovku můžu celou dát do těch akcí. Výhodou je, že nebo takhle, nevýhodou je, že je to hodně rizikový. Jo, to je jakoby špatný, že jo? Ale na druhou stranu výhodou je, že tam mám zase nějaký výnos. A člověk si říká, tak co je teda lepší? Tohle? Nebo tohle? No a člověk to většinou dělá tak, že jo? Když má takhle stovku, to prostě část může dát do hotovosti a část do akcí. Ano, a když vlastně část jakoby, těch peněz dáte do hotovosti a část do akcí, tak tomu se říká, že jste si vytvořili takzvané portfolio. Ano, to znamená, pokud 50 Kč dám do hotovosti, to znamená 50 Kč dám do peněženky, 50 Kč dám do akcí, tak to znamená, že mám portfolio a to portfolio je z 50% tvořeno hotovostí a 50% akciemi. Jo, v podstatě, nebo jednoduše řečeno. Jo? Tak, ale otázka právě je tedy, na čem to závisí, kolik peněz dám sem? Proč nás zajímá to, kolik peněz dám sem? No, protože nás zajímá ta poptávka o penězích, jo? A to jsme si říkali, že to je ta hotovost, jo? Takže na čem to závisí? No tak jednak v podstatě to závisí na očekávaném výnosu. Ano, očekávaný výnos. Jo, ten očekávaný výnos se pochopitelně vztahuje tady k tomu, jo, protože tady žádný výnos nemám, jo, takže nemůžu mít ani očekávaný výnos. Jo. Co to znamená? Když ten očekávaný výnos poroste a bude tady pořád větší a větší, co to znamená? Představte si situaci základní, že mám stovku a 50 jsem dal do hotovosti a 50 do akcí při nějakém výnosu. A teď ten výnos mi poroste. Já si říkám, hele, v těch akcích tam můžu vydělat těžký prachy. Tak to změním, ne? Tak 80 dám do akcí a jenom třeba 20 nechám v hotovosti. Co se teda stalo s tou hotovostí? Když očekávaný výnos roste, tak ta hotovost klesá. Jak řečeno, klesá to M, ano? M se značí poptávka o penězích. Jo, jak už jsme měli v těch motivech. Jo, těch předešlých transakčním i opatrnostním. Ještě jednou, záleží to na očekávaném výnosu. My prostě máme tu základní situaci, mám stovku a 50, dávám sem a 50 sem. Teď mi ale poroste z těch akcí výnos, to znamená, můžu na to vydělat hodně těžký peníze, můžu prostě vydělat hodně peněz, tak to trochu přerozdělím a 80 dám sem a sem už dám jenom 20. Předtím jsem tady měl 50 a teď tam dávám 20, teď mám takovou hotovosti 20, takže to M-ko mi kleslo. M je ta hotovost, jo? Ta poptávka o penězích. Tak, to je když teda roste očekávaný výnos. A druhá věc, která to ovlivňuje, je vlastně rizikovost. Jo, rizikovost, zase se to vztahuje hlavně k těm akcím, že jo, protože hotovost je bezriziková, takže tam žádnou rizikovost nemám. Tak a zase představme si zase tu výchozí situaci, mám stovku a 50 dávám sem a 50 sem. Přičemž ty akce jsou nějakým způsobem rizikový. Jo? Prostě postupuju nějaký riziko. Jo? 50 dám sem, 50 sem. OK. A teď ta rizikovost poroste. To znamená, teď ty akcie budou strašně rizikové, jak jsme si říkali, to je prostě ta pravděpodobnost, že třeba ten podnik zkrachuje a ty prachy už neuvidím. A pokud ta pravděpodobnost, že to riziko bude, je strašně velký, jo? Nebo respektive, že to riziko poroste a bude opravdu obrovský, že ty prachy už v životě neuvidím, tak místo toho, jak jsem říkal, 50 na 50, budu teď dělat to, že 80 dám sem a se třeba jen 20. Jo, protože tady je hodně velký riziko, že o ty prachy přijdu. Takže co se tady stalo? No ta hotovost mi vzrostla. Ne? Bylo to 50 na 50, teď je rizikovost těch akcí vzrostla, takže mám velkou pravděpodobnost, že o ty prachy přijdu, protože je to hodně rizikový, tak radši víc peněz dám sem do té hotovosti. To znamená, tady je 80 a tady je třeba 20. Jo? Takže rizikovost, když u těch akcí roste, tak to M se mi, to znamená ta hotovost, se mi zvyšuje. Ano, a M je ta poptávka po penězích. No, takže ten spekulační je v podstatě o tom, že ty peníze můžu rozdělit na hotovost a nějaké ty aktiva. My jsme si vzali ty akcie. Ano, a
výsledkem je, že když očekávaný výnos těch akcí roste, tak sem dám víc peněz a sem míň. To znamená, to M je ta hotovost, takže to mi klesá. A naopak, když mi vlastně roste to riziko v těch akcích, tadyhle, tak to znamená, že spíš víc peněz dám sem do toho bezpečí. Jo? Takže to M mi roste. To je ta hotovost. Jak řečeno, to M je ta poptávka po penězích.